Nenapadlo mě, co udělat za video, tak aspoň tady máte všechny shorty s vesničanama, co jsem zatím udělal, takové krátké video. No, tak užívejte. Pamatuješ si na to, jak jednou Bob zmizel a nedávno se objevil? No, jo? Nezdá se ti náhodou, že na Bobovi je něco jiného od té doby? Má nový účes? Vidíte ho? Už to zase dělá. Už po několikáté. Bobe, vyřiď to s ním. Ale já... Bobe, budeš super určitě. Věříme ti. Ach jo. Je, ahoj, ty jsi tady zase, jo. Hele, moji kamarádi mě prosí, ať ti řeknu jenom... mohl bys nám prosím přestat krást občany našeho městečka? Já vím, že máš hodně práce s tím sem jenom docházet na ty obchody a tak si je tam přesouváš sám do svého podzemí, ale prostě nám se nelíbí, že naše populace tak trochu klesá a určitě se jim taky nelíbí bydlet v tvém sklepě. Mohl bys si s tím prosím přestat? Myslím, že tím naznačuje, že ne. Vítáme vás na palubě vojenského výsadkového letounu. Prosím, připoutejte se. Očekáváme mírné turbulence. Že dneska je ten rozhodující den, kdy vás otestujeme a budete mít první výsady. Za moment se tady otevřou dveře. Jenom jak vidím vaše úsměvy, zradostné, přímo nadšené, tak mi to připomíná časy, kdy jsem poprvé taky skákal. Jo, ty paraky ještě v té hře nebyly tak dobré jako dneska. Cože jste to říkal, pane? Ale nic, co by vás mohlo zajímat. Já někde slyšel, že padáky nejsou ale stoprocentní, že se někdy nemusí ani otevřít. Dobrý návrh. Co kdybyste skočili rovnou bez něj? Když je to nejistota. Už mlčím. Kapitáne, myslím, že tady Jerrymu je trochu špatně. Teď vypadá úplně zdravě. Co děláš, Jerry? Schop se trochu. Ano, pane. Tak jo, všichni se pořádně držte, teďka budu otevírat dveře. Pane, myslím, že Tom ale... Uj! OK, měl na sobě parák, že jo? Myslím, že jo. Takže na tři budem pomalečku vyskakovat, já půjdu první, je vám to jasné? Samozřejmě, že jo. Takže na tři. Raz, dva, tři. Chce se vám skočit? Ani ne. A dneska jsem sklidil ale hodně toho obilí. Konečně si budu moct koupit tu střechu, aby mi sem netáhlo. Už zase ty? Ani na to nemyslím, to jsou moje věci. Ne, moje! Parachante, dej to sem, vraň mi to, kam zdráš, ty svině! Hrdine, ty jsi nás zachránil od těch hustých pillagerů. Jak se ti jenom můžem odvděčit, konečně tady je klid a mír. Ano, správně, je tady nový režim. Co prosím? Bože můj.